Výstavní projekt Srdce velkoměsta se koná v rámci dlouhodobého výstavního programu Black Box, kde ukazujeme vybrané koncepční soubory kreseb a grafik ze sbírkového fondu GASK. Tato výstava sleduje několik rovin uměleckého pojednávání fenoménu velkoměsta od 40. let 20. století až do začátku 21. století. Vstupujeme nejdříve do tématu městské civilizace jako existenciálního rámce moderního člověka, kterým se během druhé světové války zabývaly členové skupiny 42. Výstava se pak věnuje dvěma příznačným jevům velkoměstského života druhé poloviny 20. století. První z nich můžeme shrnout pod výstižným heslem Panel Story. Sídliště se svými panelovými domy se totiž stává na obou stranách tehdejší železné opony symbolem necitlivě prosazované urbanistické utopie. Druhým jevem je neviditelná krajina mocenských vztahů, které spolu určují ovzduší velkoměstské společnosti. A na závěr výstavy velikán amerického umění Robert Rauschenberg vzdává hold velkoměstu poslední části 20. století jako místu slibných i marných snů. Je jasné, že komorní výstava Srdce velkoměsta představuje jen nepatrný zlomek mnohem širšího tematického pole. Budeme však rádi, když návštěvníci zde najdou důvody více přemýšlet o světě, v němž žijeme. Obzvlášť v dnešní krajně neklidné době.